Majetek města Strakonice se rozšíří o budovu bývalé vojenské správy v Komenského ulici. S bezúplatným převodem souhlasili strakoničtí zastupitelé. Členové strakonické samosprávy se mimořádně sešli poslední březnovou středu, aby majetkovou změnu stačili projednat ještě do konce měsíce a aby město svoje stanovisko v zápětí doručilo na ministerstvo obrany. Dům v Komenského ulici dříve městu patřil a kdysi zde byla radnice Nových Strakonic před jejich sloučením s levobřežními Strakonicemi. Později objekt využívala armáda. Stát ale nyní budovu společně s přilehlými pozemky nabídl k vrácení. S tím souhlasilo všech 17 přítomných zastupitelů. Budoucí využití nemovitosti však zatím není jasné. Objekt v Komenského ulici, bývalou vojenskou správu, chceme využít buď pro rozvoj města, nebo pro zkvalitnění života ve městě. Konkrétní určení zatím ale není známo.